Partnery tohoto kanálu jsou Golden Gate a Bushman. Pro tuto chvíli je před námi poslední díl našeho seriálu o kosmu. Je to smutný, že? A možná jsou diváci rádi, ne? Ne, to já si myslím, já mám naopak pocit, že nás ještě bude čekat jako další série a že těch témat zůstává ještě obrovská spousta, jak je Země placatá a no, spousta jako... Ale myslím, že teda jako to, že Země není placatá, to už dokázal Aristoteles, který si všiml toho, že z různých míst Egypta jako kůl zapíchli do Země, vrhá jiný stín a z toho spočítal. Ale jako spousta lidí si tyhle ty věci nakecat nenechá. No. Moc dobře ví, že ta Země musí být placatá, protože jsme jinak spadli. Jako. Ano, přesně tak. To si můžeme nechat na příště třeba, nebo pokud budeme točit další díly. Já bych hrozně rád končil jakousi radou nebo výzvou nebo pomocí pro ty lidi, které třeba náš seriál zaujal natolik, že by chtěli sami nějak pozorovat to, co se dá sledovat prostě na to, co se dá sledovat na nebi, tak bych tě chtěl poprosit o praktické rady. Když se chci dívat nějakým dalekohledem, co si mám pořídit? Tak samozřejmě na oblohu se dá dělat i bez dalekohledu. Je řada věcí, která viditelná i bez dalekohledu. Mám jeden díl, který se přímo věnuje tomu, co vidíme pouhým zrakem. A dokonce některé věci se ani nedají pozorovat dalekohledem. Polární záře, jako, tak to je tak vlastně prostorově velká věc, že to nemá smysl jako pozorovat dalekohledem. Takový zážitek to vidět, že to stojí viděl za si, to. Ne? Viděl jsem ji opakovaně a stojí za to to vidět. Právě. No. Ale na řadu věcí se dalekohled hodí, protože samozřejmě dalekohled jednak jako vlastně je jako zvětšením tvých očí, že jo? Protože vlastně ten objektiv se sbírá víc světla, takže vidíš slabší věci a vlastně je dokáže i zvětšit, takže jakoby zvýší tvoji rozlišovací schopnost, takže vidíš slabší věci a vidíš menší detaily. Uhum. A vlastně na to přišel Galileo Galilei, že, kterého napadlo podívat se na oblohu dalekohledem. On byl jeden z prvních, ale on byl výjimečný v tom, že nejenže se na to bylo podíval, ale že o tom taky něco napsal. To je jak ve vědě dneska, že, kdo první publikuje, ten je autor objevu, ne ten, kdo to objevil a kdo to první publikuje. A on to takhle udělal. No a což samozřejmě třeba u toho Galilea to bylo úžasné, protože on vlastně objevil, že jsou vidět věci, které očima nevidíme. To jsou taky banality, jo, ale do té doby vlastně ten svět pro lidi bylo jenom to, co viděli očima a najednou on jako viděl věci, které nejsou viditelné očima jako jo, ve vesmíru. Že vlastně tam je víc věcí, než jako si myslíme. Že? Takže vlastně to byl taky ten první okamžik, kdy lidi zjistili, že ten vesmír je mnohem úžasnější, než si myslíme. Teď on objevil, že u Jupiteru ty 4 měsíce, co kolem něho běhají. A teďka oni běhali kolem jiného tělesa, že jo? Než jako všichni si mysleli, že všechno běhá kolem Země tenkrát. Ty odvážnější, že kolem Slunce běháme, no ale že by něco běhalo někde jinde. Jako, jo? Takže to bylo významné. No a takže i malý dalekohled je mocným rozšířením jako lidského zraku a jsou s ním vidět teda jaké věci. V podstatě stačí vzít si divadelní kukátko, co má svá člověk doma, po babičce, které ho používali v divadle, nebo takový ten lovecký triedr, ten se dá koupit za pár šupů. No a už s ním jsou vidět třeba krátery na měsíci, úplně jednoduše. Jo. Člověk se podívá, vidí ty největší krátery na měsíci, vidí. Jo. No a potom, když jako člověk chce investovat trošku víc peněz, řekněme 2-3 tisíce korun, tak můžu tady říkat značky, můžu ne, v tom pořadu se můžu říkat. Tak zajdu do Lidlu, koupím Lidlskop, já tomu říkám, prostě dalekohled, co prodávají v Lidlu, astronomické nebo na jejich internetovém shopu, oni to mají v Kauflandu a takhle, tak je prostě jednoduché, jako rovné dalekohled, jako předu čočka, vzadu okuláry na stativu, stojí 2 až 3 tisíce korun. A s tím už je vidět spousta věcí. Jo? A je to takové, že člověk si otestuje svůj zájem, moc ho to nestojí a když jako zjistí, že ho to baví, tak pak už si kupuje lepší přístroje a za mnohem víc peněz. Jo? Ale skutečně stačí zajít takhle do supermarketu a koupit takový dalekohled. No a s tím Lidlskopem v podstatě jsou vidět, že na měsíci krátery úplně bez problémů. Spousta, jako stovky kráterů jsou vidět jako menších velikostí. Když ho namíří na Jupiter, tak skutečně uvidí planetu Jupiter jako kotouček a kolem něho ty 4 Jupiterovy měsíce, někdy se jim říká galileovské měsíce, jako běhají kolem. Ten objekt samozřejmě nevidí jakoby přímém přenosu, ale když se podívá jeden večer na Jupiter, tak uvidí hvězdičky kolem něho na nějakém postavení a druhý večer jsou v jiném postavení. Jo? U Saturnu vidět prstenec, úplně v klidu vidíš, jako ten prstínek krásný kolem něho. Navíc kolem Saturnu obíhá velmi jasný měsíc, ten se jmenuje Titan. Tak tam je jedna hvězdička, prostě vidíš Saturn, prstenec, takovou jednu hvězdičku. A když se podíváš o 2 dny později, tak je na jiném místě. Takže to je u Saturnu.
Merkur, ten je vidět špatně, protože je pořád poblíž Slunce, ale u Venuše to je pozorovatelná snadno. A u Venuše si člověk může všimnout, že vlastně jeví fáze podobně jako Měsíc. Že někdy je prostě jako srpek, někdy jako úplněk. Uran a Neptun, tak to jsou v podstatě mlhavé jako skvrnky, jako, řekněme, do světle modra. No. A potom vlastně s tím dalekohledem takovýmhle jednoduchým se můžeš podívat i na nějaké mlhoviny, kulové hvězdokupy, i galaxie, jo. Ale samozřejmě nerozlišíš ty hvězdy, nevidíš to tam tak hezky jako tady za námi, jak jsou ty obrázky, jo. Ale prostě vidíš ten vesmír kolem sebe i takovým jednoduchým dalekohledem. A protože teďka začíná být Slunce aktivnější, tak s ním můžeš pozvat i Slunce. Mm-hmm. Samozřejmě Slunce je velký zdroj světla, takže tam se nedá koukat jako bez nějakých filtrů, že musí před ten objektiv to daleko dát filtr, anebo si prostě promítneš pomocí toho dalekohledu obrázek Slunce na kus papíru a díváš se jako na ten obrázek na tom papíře. Rozhodně se nemůžeš dívat dalekohledem na Slunce. Že? Já vždycky říkám, že dalekohledem i tím lidoskopem se na Slunce podíváš dvakrát v životě. Jednou levým a jednou pravým okem, jo, ať je vymalováno. Takže jako skutečně člověk nepotřebuje žádný velký peníze na to, aby se mohl touhlat mezi hvězdama. Dřív narazí na limit toho, co neví, bude se potřeba doučit, co vlastně pořádně vidí, co kde je, a když zjistí, že oboje ho stále baví, tak pak je důvod pokračovat. Jasně, no. Takže jo, a navíc jako ten takovýhle dalekohled slouží třeba k pozorování přes den, jako jo. Myslím, že musíš se koukat zrovna jako někomu do okna, jako jo. Ale jako, že jo, do dálky a takhle, jako jo. A když už nic jiného, tak je to hezká dekorace do bytu, když máš ten byt větší, jako jo. Prosím tě, ty se dotkl těch mlhovin, které jsou kolem nás, a mi došlo, že jsme o tom vlastně v žádném pokračování našeho seriálu neřekli ani slovo. Co to tady je? No tohle za náma to jsou záběry jedné vlastně malé části mlhoviny, která se jmenuje Laguna, a je ze souvězdí Střelce. A je to vlastně oblast, která je od nás dána několik tisíc světelných let, a je to takzvaná hvězdná porodnice. Tam prostě vzniká jak na běžícím pásu nové hvězdy. A tady ty nové hvězdy, oni jako kolem sebe vyzařují velké množství ultrafialových fotonů, a ty fotony potom se potkávají s atomy vodíku, které jsou v tom kosmickém prostoru, a oni na ten atomy vodíku začnou svítit. Je to něco jako neonové trubice. Jak jsou ty neonové nápisy, tak vlastně něco podobného. No a takhle jsou je teda ty zářící mlhoviny kolem nás. A některé ty mlhoviny jsou do oranžová, a to je způsobeno tím, jako jsme se bavili, proč je obloha modrá, tak tam jsou vlastně obarveny takhle do oranžová. A některé jsou naopak jako světle modré a podobně, tak všechno to jako, buď je to rozptýlené světlo, nebo je to ten zářící vodík. A takové ty temné siluety, co jsou tam vidět, tak to jsou vlastně oblaka temného plynu a prachu. Takže vlastně mezi náma a tím zářícím plynem je prostě nějaký chuchvalec, který vlastně zakrývá výhled do té dálky, takže proto vidíme tu temnou siluetu a právě tam vznikají nové hvězdy. To je úžasné. Děkuji ti moc, že jsme se mohli v tomto seriálu tak jako dotknout těch závojů a těch tajemství, které sebou vesmír nese, a abych někdy pokračoval. Dobře, tak budu rád, že někdy se to popojíme. Tak já taky moc děkuji zatím. Ahoj. Díky za sledování, věřím, že vás tento díl bavil. Každým lajkem a každým odběrem, které nám dáte, nám pomůžete zvýšit pozice v internetových algoritmech. Předem díky za ně. Pokud byste chtěli dostávat videa dřív, vidět bonusy, mít vliv na hosty a na otázky, které s nimi proberu, pokud byste chtěli moji tvorbu podpořit, pak si zadejte prosím předplatné na herohero.co/Petr Horký. Ahoj u příštího vydání. Partnery tohoto kanálu jsou Golden Gate a Bushmen.